A já jsem Maki a vítám se dalších simíků, je to po další době, ale to vůbec nevadí. Já jsem se totiž snažila tady udělat spíš to, abych mohla teda něco dělat v těch simíkách, takže jsem chodila trošku do práce. Zároveň jsem si teda musela vypnout i stárnutí, protože tak trochu... Naše Zoe už není Zoe pit prcek, ale už je Zoe velká. Takže jsem to musela stopnout, takže to ještě upravíme teďka. A trošku jsem spíš vydělávala, můžete si všimnout, že jako nic moc jsem tady neupravila, nepřidala víc, jenom... Tady mám teda sedačku a dva stolky, protože jsem chtěla už nějak trošku ten obývák dát dokupy. Jinak je tady teda přidaná už lednice, zapomněla jsem ji tam dát, hodně z vás si jich všimlo. Já hned pak taky, takže jsem si ji tam přidala rovnou. Dala jsem tuhle tu šedivku, aby se nám to teda hodilo do toho. Tady nic teda upraveného není a nahoře jediný, co je upravený, jo, dala jsem světla, ale jenom zatím do těch základních místností, tak trošku jsem tady udělala koupelnu, ale budu ji určitě předělávat, tohle je fakt jenom improvizace, protože jsem tak trochu musela jednu, myslím, že to byla zrovna Mia, tak jsem ji musela vykoupat a potřebovala jsem teda vanu, takže jsem to tady rychle udělala, takže bylo by zase divný, že tam byla jenom pana. Pár komentářů si tak vzpomenu. Tak bylo hodně ohledně té lednice hlavně a zároveň ohledně toho, jestli budu do budoucna něco pěstovat, tak samozřejmě, že chci. Takže jsem to udělala jenom zatím improvizačně, abych hlavně taky z toho vydělávala. Jinak tohle to budeme teda přemysťovat, abyste pochopili, tak vlastně tuhle celou zahrádku, tak já budu chtít mít tady v rohu tady udělat. Budu se s tím muset trošku vyhrát. Chci tam mít zároveň jakoby ty záhonky, ale zároveň tam chci mít udělaný velký, nebo takhle, představte si velký truhlíky, fakt obří. Takový a vyvýšený, aby to nebylo prostě, abyste se nemuseli k tomu tolik ohýbat, takže to tam bude něco vytvářet. Nevím, zda mi to zrovna tam půjde, ale určitě bych to chtěla zkusit, když ne, tak to prostě bude klasika na zemi, že jo. Tady v ohledně kariéry jsem trošku postoupila, já jsem tajná agentka na úrovni 4 a Venda je teda... internetová osobnost, jinak nic novýho bych neřekla, co to tady máme otevřít. Takže bych tady chtěla něco předělávat, zase za začátek takhle trochu. Někdo, kdo má rád simíky, tak víte, že teďka vyšel nový dodatek ohledně velkodláků, ano mám ho, ale hrát ho nebudeme teďka, možná až díl, už jsem si ho vyzkoušela, protože samozřejmě vás zajímá, co to je, jak, jako není to špatný. Kdo ví, pokud někdo z vás koukal na upíry ode mě, tak je to v podstatě něco podobného, akorát jako vlkodlaci, takže tam nějak postupujete a tak. Co jsem dělala jediný, co ještě teďka udělala, vlastně deska teďka, jak jsem to zapla, tak jsem tady udělala stupínek, protože tady budu, myslím si, že náš barák bude trošku celý jako posunutý nahoru, takže tady bude nějaká, ne že teráska to ne, pak do budoucna se mi tady bude dělat líp tady terasa, tady teda vzadu, takže jsem to tam rovnou přidala, nevím, jestli to zda nechám na této úrovni, nebo to budu zvyšovat, chápeme se. Takže necháme to hezky urychlený, já se tady budu teďka věnovat určitě nějak té kariéře, budeme tomu tak říkat, budeme určitě dávat vtip s fanouškama, a budeme aktualizovat svoje sociální sítě, jsme teda na lepší úrovni a Venda nám nějak smrdí. Skvělý. To je asi tak. Já teda pokračuju zpátky jakoby v naší kariéře. Zároveň teda se věnuju tady mému zahradničení a zároveň teda kreslím, protože kdo víte, kdo nepoužívá cheaty, tak těžko se nebo strašně pomalu se vydělávají peníze, takže zároveň prodávám kitky a zároveň teda dělám obrazy, aby to šlo rychlejší. Takže zatím to se mi vede. Jinak mě furt otravuje, nebo Vaška furt otravuje jedna týpka, já nevím, já s tím vůbec nikam nechodím nic, ale myslím, že zrovna tady byla na jako takovým tom sousedským uvítacím výboru a furt mě otravuje. A je to už jako napěst. Venda si jde teda lehnout, já si tedy prodám svůj obraz, krása, že jo, rovnou do galerie skvělým. Asi čím začnu, tak začnem aspoň těch 6000, co mám, tak zkusím aspoň začít vymalovat, protože jsme takový chudý a je to takový prázdný tady, takže určitě začneme vymalovat, ať to není takový prostě jenom hnusný fujky. Vůbec nevím, jakou bychom asi dávali normální barvu, ale řekla bych, že Venda bude mít studio tmavý, ten furt chce takovou tmavo-červenou něco si. A možná mu tam dáme tuhletu, ať to nevypadá takový jako hodně temný. A určitě se netrefím, co bych chtěla já do budoucna, ale něco jednoduchýho, ne moc křiklavýho, že jo, takže z tohohle to asi nic. Takže něco, tohle nevypadá až tak špatně, my máme tohle hnědý, tak to dáme do hněda. Určitě takhle to vypadat nebude, jo, ale
kdo ví, kdo hraje semíky, tak moc v těch semíkách se nemůžete zrovna vybírat, takže to tady dáme úplně všude, ať aspoň to teda nějak vypadá. Už to tam mám, jo, mám i tuhle tu stěnu. No, koupelny jak uděláme, jo, my jsme ji udělali jinou, nevadí, tak tam dáme něco takovýhleho, třeba do modra, že jo. Místnosti jsme teda dodělali, jsou nějak teda barevný v rámci možnosti, že jo, ať to není takový vybletý, hnusný. Pak asi co budu měnit tu kuchyň, protože tu budu mít asi jinak udělanou, aby nebyla jako celá ta místnost udělaná jako do jedné barvy. Máme celkem dost peněz, vůbec jsem nic moc, jak to říct, neprodělala nebo neutratila takhle. Tak rovnou uděláme tu předsíň, protože co se budeme, to je celkem důležitá. A tam určitě tady chci mít nějakou velkou skříň, takže budeme improvizovat a dáme tam skříň, kterou absolutně teda nebude takhle vypadat, jo. Ale budeme tomu říkat, že to vypadá jako skříň jako teda do toho, ne že do toho stylu, ale bude tam aspoň něco. Bude se to skládat samozřejmě ze skříň, která bude udělaná na... I když mi se celkem líbí tahle ta skříň. Ale tohle je zase přímo hezky jako do toho rohu, takže ne. Necháme tuhletu a samozřejmě, co tam bude, tak tam bude lavice. Bude tady lavice a myslím si, přesně tahle ta by se tam hodila. Něco v tomhle stylu, ale ne, to se mi fakt nelíbí, tam byla fakt hnusná. Takže máme tady něco podobného, potřebuju na dvě místa. A něco, co bude vypadat jako hezky a zároveň nemoc ideál, bych řekla. Pro mě ideál, jo. Takováhle předsínka. Cool. Tady bude rohoška, teda pak tam doplníme, ale pro mě ideálka. Jo, celkem ty svítidla by tam byly důležitý je tam dát. Mám jenom takhle v těch hlavních místnostech. No, budeme tomu tak říkat, že nám to zatím je dostačující a nám to stačí. Václav, proč jsi vzhůru? Proč nejdeš jako spát? Tak proč hned chrápat? My začneme novým dnem a budeme pokračovat v další přestavbě. Očividně ta sedačka, nebo no jo, sedačka, budeme tomu říkat taková malý prostě to. Tak si holky oblíbily, obě dvě tam teďka chrápaly v noci. Ale tady jenom já jakoby neopravdu, všimli jste si, že Vaškovi zase narostlo víc pupek, sakra, měli bychom s ním asi začít něco dělat. A navíc měli bychom tady udělat asi jídelní stůl. Nechápu, protože nesedl jsem k tomuhle tomu, myslím si, i když já myslím, že... Ne, jo, skvělý, jde to, dobrý, už jsem se lekla. Ale nechápu, proč tam teda neset. Musíme tam udělat prostě ten stůl. To bude trošku těžší, že se to musí vyjít sem, ale jak to vymyslíme. Maky si jde opravit svoje, já jsem takový kutil, jo, abych strašně všechno opravovala a předělávala. Někdy Venda už z toho má... No, celkem molituju, upřímně. Celkem molituju. Musí se nechat, že na to, kde vidíme teďka, tak ještě se neměla chuť předělávat jako... obývák nebo ložnici nebo tak, jo, jinak mám strašnou chuť vždycky něco předělávat. Venda jde do práce a já jdu předělat ty světla, protože ty světla tady jsou celkem dost důležitý. Musím říct, že teďka se mi celkem i začaly líbit tyhle stropní jako slahví, vypadají dost zajímavě, ale já furt zůstanu tyhle mý klasiky, u tyhle krasot, jo, tady hezky nad tímhle tím to rozsvítíme. Tady to rozsvítíme, protože tady bude ten stůl nějak, že jo. To máme světlo, Bendovi to tady rozsvítíme, tady to taky rozsvítíme, že úplně všude to rozsvítíme, kde prostě musíme mít světlo. Tady světlo je, ale nikdo tam teďka nechodí, že jo, tak je jasný, že to. A sem do té malé komůrky dáme něco teda malého, co bude na té stěně, co vlastně vůbec nikdy nedávám. Já nevím, asi to bude kvůli tomu, jak já to nevidím. Nebo jak je takový decentní, tak to tam nedávám, jo. Ale myslím si, že sem to bude úplný ideál. A možná by se mi líbilo světlo i jako sem ke schodům, ale chápu, že tady to jako zrovna dvakrát nejde. Jo, možná sem. Ale jo, jo, to by možná šlo. A možná teda ještě sem nahoru. Takhle k tomuhle tomu by to možná šlo. Jinak prostě, co mi vemte? Vidíte, už tam nejsou, takže jsou úplně zbytečný. Já hlavně dám automatický světla jakoby pro všechny světla, takže se rozsvítí jenom, když tam teda někdo je. A nevím, asi market, jo, to není do práce, tak jdeme z market cestovat, abyste teda viděli. Jo, my jsme chtěli vlastně procházet tenhle ten ostrov, vlastně my tady skoro nikde nejsme,
vlastně jsme ještě tohle, ne ostrov, tenhle ten, naše město tady musíme trošku probádat, protože to jsem vlastně měla v plánu, my se tady můžeme teda koupat, což je skvělý, máme tady i nějaký sousedy, já bych chtěla zjistit, jestli tady jsou, aha, radši to víte, ten se nám rozhodně hodí, takže maky, jdeš sklízet kytky, který tady najdeme na tomhletom, ne, v tomhletom městě, já furt mám nutkání říkat ostrov, jo, ale tohle ostrov není. Takže mám nutkání tady něco sbírat, tudy jdeme a dostaneme se, jasný, zpátky ke mně, tak to nechci. To nechci, tak jdem sem, tady máme hezký náměstíčko, moc hezký jako, jak to říct, ty stezky, ne, chodníčky, ty vypadají moc hezky, ale jinak, tam jí lilie, jinak nic moc, takže půjdeme možná, nevím kam. Jinak mě strašně zajímá váš názor, protože že, když tady máme teda nový dodatek vlkodlaky, tak jestli budete chtít, aby já nebo Venda, nebudeme už to brát jako v realitě, ale jestli byste chtěli, aby jsme se stali vlkodlakama, nebo je aspoň jeden z nás. Takže pokud byste měli o to zájem, tak mi to napište do komentářů a když tak v dalším díle bychom se o to pokusili, pokud byste to chtěli. Ale momentálně tady máme lážo plážo, hezký starání se o rostliny, předělávání opět baráku nějak trochu, ať se teda dostaneme dál, protože co si budeme, ty moje finance jsou celkem marný. A rovnou teda svoje rajčátka hezky zasadíme a všechno vyšlechtíme, ať prostě dostaneme více money, aby jsme mohli dál pokračovat. A co zase chceš? Společnou jo, klidně běž s ním na nějaký, nevím, společenský, nevím, co si, že jo. Možná bychom mohli něco tady sednout. Mia umí sednout. Sice musíte za pamlsek, to má nejradši, že jo. Ale i bez pamlsku si sedne. Třeba Zoe, tý mě mrzí, tak k ní, jak nemám moc času, tak ještě nic moc neumí. Ale jednou to napravím. Možná se mnou bychom měli vyrazit trošku do kultury, protože co si budeme v práci potřebuje 1000 fanoušků a my nemáme ani, no, jsme na tom celkem bídně, takže bychom si mohli sem třeba do, co je máme tady? Jo, vlastně tohle je město, kde se pořádají svatby, abyste pochopili. Já to zjistila teďka nedávno. Jinak máme tady teda další město, což jsou ty vlkodlaci, my bydlíme teda tady. Možná tam asi zůstaneme a půjdeme sem do baru, který musím taky, že jo, vezmem tam jasně, vezmem si i manželku sebou. Musíme to prozkoumat, protože ještě jsem tam nebyla. Teda to mega cool. Okej, market ať si dělá, co chce. Já teda se budu snažit tady něco vytvářet. Teoreticky, Venda by se mohla naučit na klavír, sice se na ní neumí, ale aspoň v těch simíkách ho uděláme trošku víc dokonalejšího a naučíme ho něco novýho. A zrovna mu to nejde, zrovna mu to nejde. My jsme mohli dát aktualizovat sítě, jasný, aktualizace podniku, jasný, tohle to chceme. No, Vendo, ten klavír ti nejde, nebo respektive nechci se stavit, bože. A, už máme více fanoušků. Už je to lepší, sakra, ten někdo zpívá, zní to hrozně. A i v pozadí máme nějakou hudbu, to celkem zněla hezky, nejdu s tebou, bože, Penny, jseš fakt otravná. Penny je fakt otravná. Tady nic moc, jdem do posilky, jdem s Vendou hubnout. To musíme očividně do jiného města, tak kde máme posilku. Teoreticky, my jsme ještě nebyli na horách, tak bychom tam mohli trošku sjet, ale jdeme do... Jo, tady posilka taky není. Sakra. Ten nám možná v pozadí uslyšíte větrák, protože už mi tady začínalo být fakt mega vedro. A my jdeme do té posilky, že musíme začít něco dělat s tím Vendovým špičkem, protože už se začíná zvětšovat a vypadá jak těhotnej. Rovnou dáme i aktualizaci, jo, tak nemůžu, tak ještě chvíli musíme počkat. Tím pádem jdeme Vendo posilovat s tebou klasičku a Markéta se taky přidá a budeme třeba trénovat údery, který by mi asi nešly. No, jak tak koukám, mě to taky neuškodí a Vendovi 100% ne. Hezky nějakou dobu tady určitě budeme teda dělat, ono sem tam si pak teda aktualizuje ten svůj stav, že je teda v této posilovně, sakra, teďka nikdo nevolá Vendovi, ale mě, tak šestně, no jasný, dáme ti jeden Simoleon a budeme šťastní a budeme všichni cool. Venda teďka přestav, plus, celkem je tady možná, hodilo, kdyby tady byla najednou ta trenérka a trošku by mě peskovala o tom, že jo, pojď, musíme začít cvičit. A něco takový. Sakra, Venda, už mu zase stačí očividně, už je teda pěkně smradlavej. Jasný, pojďme si zamakat. Víte co? Neprejš rovnou do tý, dáme ještě aktualizovat, že seš teda tady.
a půjdeme domů, protože už začíná stejnak večer a my musíme spát, že jo. Krása, 1000 fanoušků jsme dosáhli a jdeme domů vykopat se a hlavně smát. Myslím si, že už je to dost dlouhý, takže to tady asi ukončíme a uvidíme, co budeme dělat dál, ale to záleží na vás. My si uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.